Plevel startuje. Nazdar, milujeme zprávy z nižší společnosti a velmi dobře víme, že vy taky. Dneska jsem tady bez Lindy, takže mám tu čest vás provádět jenom já, tak ať vás to baví. David Weingartner, zpěvák X Left to Die, byl nalezen mrtvý. Motorhead jedou víc než kdy předtím. Iron Maiden mají novou dodávku, má 400 tun a dojezd 13 000 km. Lamb of God se dali na víru, anebo někomu jebe. James Hetfield je dost dobrý zombík. John McEnroe rozjíždí Nirvana Revival. Dnešním hostem je Škvor. Plevel is coming. Motorhead slaví a zdraví. A mají napilno. 40 let na scéně, nová deska a zase na turné. Teda zase. Otázka je spíš, podle mě jsou furt na tom samém turné, na tom prvním, co začalo v roce asi 78. A to turné skončí jedině tehdy, že třeba například tady na Olšanech, až budou hrát, prostě Lemmy zaspívá poslední žalom a skočí šipku do první otevřený jámy. Víte, jak se jmenuje, když jedete na Obscene Extreme vlakem a posloucháte strašlivě jako nahlas black metal? Vlak metal. A teď k věci. Motorhead jsou prostě ikona a město LA, kde dlouhou dobu žili, se jim rozhodlo vzdát hold a dát jim diplom za to, že jsou jako dobrý. Na světě to vědí úplně všichni, ale teď už to konečně vědí i na té lednici. Zaplať pámbu, ale hlavně, ať tyhle ty záběry nevidí nikdo z pražského magistrátu, aby náhodou nějakýho degena nenapadlo dát diplom třeba katapultu. Boha jeho. Vlastně jo, jim taky, ale jedině za to, že vůbec nemají soudnost. Ladies and gentlemen, Motorhead is in the building. It gives me great pleasure to welcome into these chambers one of my favorite all-time bands, three gentlemen who make up one of the seminal and most influential rock and roll bands in the history of the world. Thanking you for what you've done, and also for keeping the true spirit of rock and roll alive. Thank you so much. Thank you. Lemmy je tedy 40 let na scéně a z toho 70 let na šrot. A takže je jasný, že jeho tělesná konstituce jaksi neodpovídá kvalitám třeba 20-letý pěkný joginky a teďkon ho to doběhlo. Když hráli v Salt Lake City, což je zhruba 1300 metrů nad mořem, tak to po 4 trackách museli prostě zabalit, protože to prostě chudák nebyl schopný udejchat. A hned následující gig v Denveru, což je asi 1100 nebo 1200 metrů, radši zrušili taky, jako jasně, tak je to prostě starý chlápek, má na to už právo. No. A co z toho plyne pro nás? Jestliže se bude odehrávat nějaký festival v budoucnu na Sněžce, tak už teďko nejasný, že Motorhead se na to vys***. Čtvrtýho září vydali Maideni novou desku a je teda jasný samozřejmě, že vyrazejí na turné. No a kapela hecla Bruce, že když minule se hnal jako Aero, že by bylo dobrý, by se hnal jako nějaký další, jako lepšejší. Takže Bruce Dickinson obvolal svý kámoše a našlo se někde v Austrálii zánovní Aero Boeing 757. Tedy věc, která má 4 už motory, každý je velký asi jako autobus. A unese, respektive dohromady váží, když je úplně narvaný, 400 tun nasraného hliníku, který se pohybuje pouze dopředu. Hezká věc. Bruce na tohleto teda papíry úplně nemá, ale slíbil jako hecnu se taky, že je prostě dá a udělá je, takže kluci poletějí tímhletím hovadem. Bruce říká, že tahle věc je vlastně tak strašně velká, že do ní bez problémů narvou úplně kompletně celý jeviště, včetně všech techniků, kytar, jejich rodin, svých rodin a spousty kámošů. A že to je vlastně, aby si jako člověk představil, o co jako jde, že v podstatě vydá jenom pár sedaček a prostě tam nastěhou ty kamiony těch věcí. A dobrý je, že těch sedaček ještě zbyde furt tolik, že každý z těch kruhů bude mít svoji vlastní řadu na chrápání. Závist, jasně. Abych nezapomněl, když jsme u toho lítání s Maidenama, tak kapela, protože prostě lítá ráda, vzala si třeba 40 skalních fanoušků, naložila do Aera a cestou do Paříže jim pustili právě tu novou desku jako v premiéře. A Bruce jim tam vyhlásil tím polovním rozhlasem, že jako doufá, že to není jejich jako poslední deska. A teď si nevím, jak to jako myslel. Jako, buď to, že se rozpadne kapela, dobře, nebo že budu mít problém s tím hlasem, jasně. Ale na druhou stranu, poslouchat to jako od kapitána letadla, který řídí to letadlo a říká jim v těch 10 000 metrech, že doufá, že to neslyšejí naposled. Nevím, mě by to neuklidnilo. A ještě jedna stadionová kapela. Rammsteini vydávají DVDčko, to jsme vám říkali, takže teďkon krásná věc. Thank you.
29.9. se v Praze, stejně jako po celém světě a pouze tenhle ten jediný den, bude promítat nový hudební film Roger Waters The Wall. A modří už vědí, ano, je to hudební dokument z posledního turné Pink Floyd, který sjelo v letech 2010 až 2013. Pozor, lupeny už prej hodně jako komisej, takže čekujte to. V Praze to vysílá Cinema City a na Smíchově a ve Slovanském domě, takže útok na pokladny, kdo chce. No? Lamb of God jsou zpět. A buď moc hulej oni, anebo Jimmy Kimmel, něco jako Jan Kraus v Americe, protože v upoutávce na jeho show, kde mají hrát, se objevilo napsáno, dneska to rozbalí skvělá křesťanská kapela, no potěžkoště. Mimochodem na ty křesťanské kapely bychom se měli asi trošku podívat, protože to, co já jsem včera viděl v televizi Noé, mi vyrazilo dva zuby. Dave Mustaine by se prej do Metallica už asi nevrátil. Řekl to na Twitteru, když se někdo jako zeptal. Otázka je, jestli někdo z té Metallica by o to stál, jako, aby on tam jako se jim vrátil. Letěl prostě tehdy, protože všechny s*** chlastal a vlastně byl jako prudnej, což mu konec konců podle mě zůstalo do dneška. A důkazem toho, že ale jako takový asociálové ta Metallica nejsou, že vlastně neletěl, protože by oni byli úplný degeni, je to, že Kirk Hammett, který ho zastoupil, letá jako do dneška. V sobotu 29.8. v brzkých ranních hodinách našli náhodný kolemjdoucí v říčce Chomutovce plavat tělo Davida Weingartnera, zpěváka kapely X Left to Die. Co se přesně stalo, zatím nikdo neví. Každopádně lékař na místě vyloučil cizí zavinění. Takže ty vole, rest in peace, kuku. James Hetfield a M. Shadow se Sevenfold se účastnili vtipnýho castingu na zombíky. A důležité je říct, že to dávali jako fakt jako dobře. Koukněte se na to video. Podle mě to je prostě tím, že oni jsou zombíci. I'm auditioning for the role of zombie. So how hard do you want me to bite him? What? What do you want? What's your motivation? Brains! Zombies don't talk. Yeah. I don't think that's broken. I'm legendární tenisový steklón John McEnroe si střihnul v klubu na koncertě své ženy Nirvánu. A fakt jako dobrý, jako s nadhledem, vtipný, hezký. Přesně to, co mu chybělo na kurtu. Ale na druhou stranu, třeba se aspoň tím hudebním světem inspiroval, tím rozsekáváním kytar, protože zrovna on zaved do velkého tenisu to rozjebávání těch tenisových pálek a že jich jako rozjebal. But you can't be serious, man. You cannot be serious. That ball was on the line. Chalk flew up. It was clearly it. How can you possibly call that out? Otázka číslo jedna. Začal jsi hrát kvůli staršímu balení holek, nebo že jsi měl fakt uměleckou potřebu se vyjadřovat? Já jsem to tak jako každý kvůli balení holek samozřejmě. A bylo to úspěšný? Uměleckou potřebu vyjadřovat se nemám ani dneska, tyhle, po těch letech. Furt je to kvůli těm holkám. Ale o čem se v kapele nejčastěji hádáte? Hádáme se kvůli úplným p***ám většinou, úplným nesmyslům. A jak to dopadne? Rozhádáme se a pak jdeme do od sebe. No. A jak se udobříte? No to nějak vždycky, jako, protože jdeme zase hrát a musíme spolu mluvit, že jo? Nějak. A jako, my se moc, jako hádáme se hodně, ale opravdu vždycky to nějak dáme, no. Hádáte se třeba i o muzice hodně? No,
To taky, ale to s tím, to já se nezúčastním, je to fuk, ale si tam kecají nějaký nesmysly furt, ale přesně o tom umění tyhle, tady ty věci. A spíš jako řešíme třeba, jak bude vypadat scéna na šňůru a takovýhle věci, toho se taky nezúčastním a vždycky čekám, až jak to dopadne a pak do toho řeknu to, co potřebuju, no. A je tam někdo, kdo, jako, kdo je největší hádkař, kdo jako do toho nejvíc jde? Záleží, tak každý z nás se nějak trošku je jinak idiot, ale záleží na tom, jaký, jako kdo má náladu, že jo. Když někoho nasede stará, no, tak to dá hned na první, nebo já nevím, ztratí prachy někdo, tak to taky řekne, nebo nabourá auto, já nevím, tak cokoliv, no. Ale koho z kapely jsi šel naposled zabít? Ty vole, já to mám každý týden jinak, ty vole, a kdyby bylo na mě, ty vole, tak už nežije nikdo z nich, no. Kromě manažera, ten je v pohodě, Pepe. Ale a kolikrát si myslíš, že chtěli zabít oni tebe? Tak oni podle mě všichni najednou se vždycky domluví na mě a každý týden podle mě. A to je pravda? Nebojí se, že se fakt jednou opravdu domluví a jako dotáhnou to? A to nemají, ty vole, já mám furt jedno oko odevřený. A to nemají. Hele, jaká kapela nebo hudební žánr tě nejvíce? Hele, mě je to víceméně úplně jako mě nevadí žádná, no, vadí mě dechovka, mě vadí. Jak jinak country, nic mi nevadí, ale dechovka tam je šraml idiotský, já nevím, vole, a že to zahrajou, vole, ty starý dětkové, vole, vždycky, když jsme byli tenkrát chodili na ty zábavy, vole, tak tam prostě seděl nějaký ten 90-letý frajer, vždycky měl strach, že tam umře u toho, no, tak. Kolikrát jsi chtěl skončit s muzikou? Ale to je taky docela častý, nebo častý, ono je to tak, že prostě se člověk třeba na jeden týden je na a pak do dalšího hraní tě to zase přejde a vlastně jako úplně s muzikou, tak já nevím, co bych dělal jiný, já nic jiného neumím, ani tohle pořádně neumím, tak nevím, no. Každou neděli. Jo. Takže si vlastně musím uvědomit, že jakoby neumím, kromě možná řídit auto, ještě jsem nezapomněl, ale jinak neumím nic. Tak a dobrý, chodí třeba skoro 1000 lidí, vej, to není tak špatný. Jo, tak zaplať pánbu, no. Tak hlavně ať chodí, protože jinak ty vole, bych se musel, já nevím, co bych dělal, no. Jsi musel něco naučit. A tak, já nevím, tak asi, jako, nejsem jako nešikovnej, ale pořádně jako jsem vyučený automechanik, jenomže jsem se učil na 120kách a ono to šlo trošku dopředu. A od té doby jsem to nedělal, jo. Ty bys dělal rokovou hvězdu, chápu. Tak bylo to, přišlo mi to takový výhodnější, no. Někdo to dělat musí. No, bohužel jo, no. Jak to máte vy v kapele? Říká se, že vždycky největší pako v kapele je většinou bubeník. Bubeníci jsou prostě specifická sorta. Já nevím. Já neznám prostě normálního bubeníka. Ono se to jako říká a lidi se tomu smějou, nebo to, i ty bubeníci se tomu smějou, ale to prostě tak je. Ale můj bubeník říká, že bubeník má být trochu blbý. Nesmí být moc, no. Já prostě normálního bubeníka neznám, ty vole. Hele, a co by tebe donutilo skončit s muzikou? Já nevím, no asi nějaká nemoc nebo něco, já nevím, prostě to je těžký, no. Já asi nevím, nemoc, že bych nemohl třeba, já nevím, zlomil bych si páteř, nemohl bych hrát, nebo bych možná seděl u toho, nebo nevím, prostě, nebo nějaká ještě horší nemoc. Asi zdravotní stav, jinak nic. Asi zdravotní stav, jinak, nebo že bych ohluchnul třeba, no. To jsi stejně už, no. To jsem, slepej už jsem, tak ještě, kdyby tak asi, tak by mi, no teď, bych to nějak po paměti bych to zahrál, takže nic, ale. Super, dík moc. Ne, není vůbec za co. Takže, než vám dám soutěžní otázku, nám mám jinou otázku. Co je na mě divnýho? Přesně tak, jsem na ostro. A jedeme na soutěž. Přátelé, kamarádi, 3. a 4. října se koná extrémní závod Predator Drill. To je toho 3. a Predator Massacre, to je toho 4. Jo? A já se vás ptám, kde se koná tato bahenní lahůdka? No, je docela dobrý jako potírat tělo, nebejt úplně vyžraný, viď? No? Tak. A krom toho, že vyhrajete tuhletu čepici a tohle super tričko, pozor, je to dámský tričko, kdyby náhodou jako někdo. Ale kluci si to můžou vzít taky jako. Tak, e-kompilace. Recyklovaný hity Five O'Clock Teach, Hardash Clownů, Lucky Losers, Outsider, Rybičky 48. Tohle je krásná věc.
Apokalyptika. Kdo vám dá dneska lupeny na apokalyptiku? Jenom my. 10. října a Camp Rock for All v Masečině v Motokravině. Krásný místo. A tam se podle mě můžete docela slušně vykravit, když už jsme u toho. Jako. A to je všecko, žádný mci nemám. Dost toho bylo, stačilo to. Mějte se krásně a dávejte na sebe pozor a netopte se, volové. Čau a ještě samozřejmě zvířátko.